Vysoce citlivé děti nemají rády změny. Jsou méně flexibilní, je pro ně obtížnější přecházet rychle z jedné aktivity do druhé, nesnáší spěch a časový pres, milují rituály, opakující se aktivity, intenzivně prožívají emoce své i ostatních lidí. Jak poznat vysoce citlivé dítě? Čím se liší od ostatních? Jaké je jeho typické chování? Na to se podíváme letem světem v tomto videu. Zůstaňte se mnou, až do dítě zdědilo po svých předcích, po rodičích, jedinečnou kombinaci charakterových vlastností. Zhruba 20% dětí na světě se rodí s geny vysoké citlivosti. Poměr chlapců a dívek je rovnoměrně rozdělen, tedy 50/50%. Půjdeme rovnou k výčtu typického chování vysoce citlivých dětí, avšak mějme na paměti, že každé dítě je originál a nic neplatí pro všechny. Ve hře je také extroverze nebo introverze, přičemž je 70% vysoce citlivých introvertů a 30% extrovertů. Jedná se tedy o jedinečný koktejl charakterových vlastností. První znak, kterého si můžeme všimnout už u miminek, je, že jsou citlivější na veškeré fyzické podněty, jako je bolest, tělesná teplota, tělesné nepohodlí. Jejich smysly, tedy především sluch, zrak a čich, jsou extrémně citlivé. Může jim tedy vadit hluk, ostré světlo, různé pachy, chaos, veškeré změny prostředí, mohou být z takových situací rozmrzelí, mohou častěji plakat nebo křičet, mohou mít problémy s usínáním a se spánkem všeobecně, který může být také poměrně mělký. Celkově jsou to děti velice přemýšlivé a moudré. Vykazují určitou hloubku myšlenek týkajících se smyslu života, dobra a zla, života a smrti. Třetím znakem je, že mají tendenci být perfekcionisty. Když se chystají například na nějakou aktivitu nebo činnost, jejich mozek jim dopředu nabídne, jak by měl vypadat výsledek. Uveďme si jako příklad nakreslení obrázku žirafy nebo učení se jízdě na kole. Pokud se dítěti v reálu nepodaří dosáhnout kýženého výsledku a žirafa vypadá spíše jako kůň a jízdě na kole se nedaří, cítí, že nemá situaci pod kontrolou a dítě to vede tedy k prožívání nepříjemných emocí, jako je vztek, stud a frustrace. Posléze může mít tendenci aktivity opouštět a vzdávat je a dělá to právě proto, že emoce spojené s neúspěchem jsou pro něj tak silné a nesnesitelné. Čtvrtým znakem vysoce citlivého dítěte je, že je přirozeně napojené jak na sebe, tak na své okolí. Vnímá daleko více impulzů a informací z okolí, než je běžné u většinové populace, a jeho mozek nepřijímá podněty jeden po druhém, jako by stáli v řadě, ale vnímá je najednou, což je velice zahlcující, a proto si můžete všimnout, že se rychleji unaví a jakoby nemůže pobrat více z dané situace, ve které se nachází. Projeví se to tak, že začne být rozmrzelé, vzteklé nebo může dostat záchvat pláče. Pátým znakem vysoce citlivého dítěte je, že prožívá veškeré emoce intenzivněji.
těmito silnými reakcemi dítě dává najevo, že už není schopné pobrat více a zároveň těmito reakcemi uvolňuje vlastní nervový systém. Takže říci mu v takovou chvíli, co tady řveš, okamžitě se uklidni, je to nejhorší, co můžeme udělat. Berme to tak, že se v tu chvíli emočně vyprazdňuje. Je to úplně stejné jako tělesné vyprazdňování na toaletě, což všichni považujeme za absolutně normální. Na emoční vyprazdňování ještě nejsme naučení a irituje nás, protože v nás probouzí naše vlastní traumata a potlačené emoce. V takových situacích je zásadní vyzrálost a pochopení dospělého, tedy to, jak se k dané situaci postaví. 6. znakem vysoce citlivých dětí je, že jsou opatrnější a bázlivější. Projevuje se to především v neznámých situacích, v neznámém prostředí, s novými lidmi, protože vše, co je nové a neznámé, je pro jejich mozek vyhodnoceno jako potenciálně nebezpečné. Proto je v takové situaci přítomnost chápajícího a milujícího dospělého pro dítě tak důležitá. Je pro něj v podstatě jedinou jistotou v dané situaci. 7. znakem vysoce citlivých dětí je, že potřebují více času na relax a uvolnění. A to především po stresujících situacích, jak jsem právě zmínila. Mějme na paměti, že vysoce citlivé děti tráví většinu bdělého stavu ve stresu, protože jejich mozek nikdy nevypíná a neustále vychytává potenciálně nebezpečné podněty z okolí. Tato činnost, která se v nich děje automaticky, je však velice vysilující a stresující pro celý jejich organismus. Sama jsem vypozorovala, že když se moje dcera vrátí ze školy, je schopná se pustit do domácích úkolů zhruba po 1,5 hodiny dekomprese, tedy uvolnění. V praxi to znamená, že si sama intuitivně hledá aktivity, které ji uklidňují a uvolňují. Až pak je připravená začít dělat úkoly s přiměřenou dávkou soustředění. 8. znakem vysoce citlivých dětí je, že dávají přednost klidným hrám a aktivitám. Rádi si hrají sami, dávají přednost aktivitám, které se opakují, například čtení stále stejné pohádky, dívání se do nekonečna na stejný film a dělají to právě proto, že tyto aktivity jim dodávají pocit kontroly a klid, který jim po většinu času tak chybí. Jsou to takové rituály, které jsou pro jejich psychické zdraví velice důležité. 9. znakem vysoce citlivých dětí je, že se dokáží snadno a zcela intuitivně naladit na psychické rozpoložení lidí, se kterými jsou v kontaktu. Přirozeně ví, co ostatní potřebují a čtou v lidech jako v knihách. Tuší, na co myslí, tuší, co si druzí myslí o nich a často se pak snaží dostát jejich standardům, což v nich zpětně vyvolává obrovský tlak, který potom kladou sami na sebe. Často se z nich postupem času stávají takzvaní people pleasers, tedy lidé, kteří se snaží zalíbit ostatním ve snaze vyhnout se kritice. Kritiku vysoce citlivé děti prožívají velice intenzivně a je jim to velice nepříjemné. Dlouho se tím potom zabývají,
ve své mysli. 10., tedy posledním znakem, o kterém si dnes povídáme v tomto videu, je, že vysoce citlivé děti jsou úžasně kreativní. Milují hudbu, tanec, přírodu, umění ve všech jeho podobách. Často se z nich v dospělosti stávají zpěváci, herci, vědci, vynálezci, různí kreativci. Avšak, aby se toto mohlo udít, potřebují milující a podporující prostředí v dětství, dospívání a také i v dospělosti. Podpora, pochopení a láska jsou klíče k jejich sebevědomí a úspěchu v životě. Život s vysoce citlivými dětmi je jiný a náš laskavý přístup a hledání funkčních strategií je jedna z cest, jak jim pomoci přijmout jejich jinakost, milovat se za každých okolností a položit tak základní kámen pro jejich budoucnost. Děkuji vám za pozornost, budu číst vaše komentáře a těším se zase příště. Ahoj.